Tak, dobře. Pozor, Milane, pozor. Vypryč, vypadni to tam. Kombinace, Milane. Tak, ruka, ruka, noha. Jedna, dva. Zavři ho. Noha, Milane. Pryč. Chytnu druhou. Kolena, kolena. Jedno. Nalepře na něj, nalepře na něj, nalepře na něho. Pokračuj, Nuno. Dobrý to je, Milane, pojď. Dobrý. Opět důl, ruka, ruka, noha. No. Pojď, pojď. Bacha, bacha. Vrací helmu. Pojď, já nečekej, člověče. A noha, Milane. Noha. Vrachnu to. Vidíš, Milane, dobrý to je. Ruka pryč. Dobře, Milane. A noha. Noha, Mildo. Dobře, a znovu tak. Znovu tak. Dobře, Milane. Pojď znovu. Ruce nahoře. Nebo zaber. Žádný. Žádný, Milane. Pinč.